No. To je hnus. Ja som na Twitchi zabanovaný. Pouštím odpočet streamu. A pojedem teda jedným autem? Ne. Dej solo, dobře. No a Zita, nevím, jak tady budu prostě, tak se to komplikovalo. Dobře, dobře. Tam Rusáka, Goodwina, ten hraje u tebe taky? Myslím si, že taky hrál. A Jose ho tam mám od tebe. Ale s tím mám víc akože serru discordových společných. Asi cez sobor, ne? Asi jo, no. Elektro. Se poletíš jak blázen, ty vole. Žiče, čekám tě pořád. Kde seš? Teď vyjíždím od bejsky, jsem vystupoval, zamykal. Máš delegaci za sebou. Kolku malou? No, počkej, můžeme jít na sobor. Nebo můžeme jít, a ne, cez Polanu, to je, ne cez Polanu, cez Mogilevku, je to blbost. Sobor, do ty kráso, tak to byl... Co děláš, ty vole, se říkám, kam jedeš, ty vole, říkáš na sobor. Mě to hodilo do stromu. Teď se někdo odpojil, asi Josef, nebo ty?
kam si šel. Mě to vyhodilo? Tamo. Zajímavé. Ty nějaký delay. Oni. Inak pred restartem bylo na soboru na militárce 3 bedny. Dva stany vedle sebe a ten posed, co je blíž, to je mu plecháči červený. Ne ten na začátku, ale na konci. Akorát nejsou páčidla. No. Nejsou páčidla. A. Ja som dneska pošefoval dvě. Za 200 hadrů jsem prodal, nebo za 200 nebo za 300 hadrů jsem prodal ten výfuk. To VSSKáčko. To nevím, já tam nebyl. No, říkám, 200 nebo 300, nejsem z těch. A Jožo nechtěl jít? A tak Jožo říkal, že přijde za těch, já nevím, 20 minut zhruba, 20 až 30 minut, říkal. Bylo, nevím, asi 7 minut, 10 minut do restartu. A hlavně on je někde, že jo, někde, já nevím kde. Na severu. No. Topolníky. No. U Nový Petrovky. Dneska jsem prolútil kompletně balotu, vesnici, ale celou. Celou do posledního spavnovacího bodu, všechno. Až po ten kopec po bejvalé Sniper Hill, tam byly tři jeleni, jakože jelen a dvě lane. Letiště balota do posledního spavnu pointu. Komarovo. Letiště asi nic moc není, ne? Komarovo, tam byla bedna. Komarovo, hore na paneláka garáže a ještě nějakou vesnici a elektrikárská zásada 0 a dneska jsem v podstatě prolutil kompletně ony. Co to bylo, kde jsem to? Kde jsem to lutil? No industriálku a kolem industriálky ve Svetliarsku. Nic moc, no. Ale mám 3,7 milionů. Ale těch 25 míčů, to je prepal za ten hajzl. A tak jako víš co, tak hraješ tady tuhle 3 dny, tak... No to jako... Jo, tak ale jaký nepoměr, že vem si, že Ada... Já vím, no. Ale pokud... Mě by zajímalo, kolik má slotu, akože, tak ať mi ho ukáže, nebo něco. No, trošku hapruju ty popisky, no, těch vozidel prostě. Kdyby to tam bylo uvedený, ono by se hovno stalo. Protože... I když si já natáhnu jeho mod, on může mít serverovou část vlastně, ale... Konfig nastavení u sebe. Ne? Může mít to auto předělaný, jako přemodovaný. Ale tohle nemá serverovou část, tohle je free mod. Tyhle vanilla auta jakože jsou dobře pošefovaný. Už jsem napráskal do stromu kolikrát. Jako, oni kdyby se prostě... Jako... Kdyby byli nafoukli bublinou, oni se prostě tak odrazí od toho stromu. No jak oni mají vysoký HPčka, takže já co jsem několikrát sundal, ať už auto nebo strom, tak
pořád je všechno v pristínu, takže... Akorát baterka je opotřebená. Dobré. Ale esíčko je takové zradné, no. Ježi, a nechce sa mi moc plávať ako úprimne, no tak co nadeláme? No. Najradšej by som našiel auto, víš, tam si vyskočím na auto a tam pia co chce. No jasný, no. Takhle by vystavený na pospas, nevím čemu, jak, a jak sa to agruje. Jestli to je jak ty oni smradí na... A tak na stalkrovi a to... Zústať... na tebe. Môžeš zústať ve vode. No čo keď za tebou dobehne? Kurva. Nie, ty vole, začneš škrábať v krku, ty vole. Mám som dal strom, kurva. A víš, čo je, bude sranda? Ja neviem, ak sa, kdy sa to bude agrovať tak, jak na stalkrovi, že na tebe a pochcípame tam, tak tu bude problém si tam dojít pro postavičky. No. To je osud, hele, to je ako... Ale keby bol base building, postavíš most. A to ideš s autom. Ja by som ho postavil i z tohohle base buildingu. Krautenbergovi sme sa asi moc nelíbil, ale... To už ale nevadí. Nemá v pravidlách ani zakázané, no. Nemám sebou ani lopatu. My sme vyskúšali, jestli to nepôjde přes políčka, ale... To už asi nejde. Nemám... Kurva. Brzdí. No brzdím. Že brzdíš ty. Tady je šikana. Počkej, jdu podívat se na militárku, počkej. No veď... Čekej. Já čekám. Vesta, to se prodá. Prodá. Vesta, prodá, zásobník do toho svýho. Tohle se prodá. No, zás dolu. Než nakoupí, já se aspoň napiju. Josef, můžeš se podívat, no ale na Twitch, no, tak v přímém přenosu zdechnem. Tak to snad ne. Všechno bude zaznamenané. Fasa, no. Nesmíš být tak závislý na lootu, ty vole. No to jenom ikonové. Pixely, ne? Přesně, jedničky a nuly, ty vole, ty máš na účtu virtuální, vole, 3 mega, takže když zdechneš, vole, přijdeš, nakoupíš všechno znova. Nakoupíš nic právě, že takovýho. Tak jako co, zbraň si koupíš, oblečení, jo, již oblečení, to máš asi rezervní, ne? Zbraně máš taky rezervní nějaký, auto koupíš. O auto nepřijdu. No vlastně o auto nepřijdeš, to je fakt. Možná o klíček přijdeš, takže budeš muset... Klíček mám na base, na hradní. Na hradní, no vidíš. Takže vlastně se nic neděje. Já to počujem tě dvakrát do zóny skorením ještě k tomu. No jo, to bys musel vypnout zvuk. Už jsem. Nebo... Už jsem. Ne, vypnout si zvuk streamu. No nebo. Stalo také niečo. A Ousebius ešte stále nesleduje, ale...
A keď pôjdete na ten ostrov, tak daj vedieť. Ten čeká, ja som mu psal, on bude asi sledovať potom s opoždením, až bude mít pauzu, že jo? Tak ako asi šel do práce, pretože bude muset pracovať, ne? Nebo... Aj takto. No asi nebude moc jako někde na hale, ty vole, puštěnej mobil, nevím, no, možná jo. Ty krása, jaký lak. Uh-huh. Přitom ku podivu dneska internet běží docela v pohodě podle. Jinak já jsem měl... Je tady vlak. Ale hovno. Já jsem měl frýzlej na Malzginak. Jo. Od půlnoci měl 3 FPS-ka server a když je prázdný, stejně má 3 FPS-ka. Až když tam někdo přijde, tak má normální FPS-ka. Ale no. A koho kričíš? Vole. Já zas... Prkna. Já zas nemám, ale ty vole, nejde. Já zas nemám ty vole, ty rychlý volby, ty vole, já vážně... Všechny musíme pobít, tyhle ty sráče, to jsou ty, ty dělníci. Jo. Hned to bude. Ty vole, já se... A, hovno, já se tudy nedostanu. Set. Wait. A hovno, no. Okay, typické. Tohle je co? Malá paletová post. Če? Tyhle, ty si až kamil s tím autem, ty vole. Jsem to objel. Lije. To nejsem na spavnovaní ještě. Lepící páska. Co jsi tady zabil, už si prohledal, nebo ne? Ne. Že tady někdo chrčil, kurva. Nevím, odkud to na mě vypadne. To je co, prosím tě, Monstera Deliciosa. Nevím, co to je. No, nějaká květina. Jo, aha. Dekorace. Ale sami hovna. Nic zajímavého tady není. Jak bývají súdy a tohleto. No jasne. Ani žebíky, nic. Aha. Jen ty dvě paletové postele, no. No a prkínka by sme mohli tady jako... Máš pilku? Nemám, nechal jsem na řadí. A zvykla se tady spavnovat? Že tady bývá a není tady. No. A nic, já jdu pro auto. A v autě nemáš? Nemám. Počkej, podívám se. Ne, myslím, že ne. Všechno jsem, co šlo, jsem opravil a dal jsem do bedny, takže... Já jsem ti pilku dával včera do auta. Já vím, já jsem tam nechal jenom sekeru. A ještě kopec věcí, co se musí vybrat a dát do bedny. Nahodou jsme někde zařvali s autem, tak... No nic. Já myslím, že... Já to někudy obědu.
nebolo prekvapka, čo? Preskočíš cez plot na pác do hlavy. Aha. Ďalšia lepiaca páska. No oni sú u nás spavnovaní tady na poli, ty vole, všichni ty dielníci. No tak je pozrážené, poďte. Protiferný, zasa. Bo to je veľká šanca, že budú mít výšce. Nechci si rozbít okno, hajzle. Do prdele, ale... Bez, ty vole, bez... Bez toho, aby něco řekl, ty vole. Bez toho, aby něco řekl, ty vole, prostě přijde a jednu ti jebe. Tamhle ten aspoň štěká, vole. Ještě někdo? Lopata. Ďalšia. Ale páčidlo. Ty. No. Vidíš to? Dneska za celý deň ani ťuk. Tak ale to, tu sú nacentrovaní oni. Pracovníci. Mm-hmm. No ale včera mi vypadlo i z civila, takže no, to je asi jedno. A tak tady je nejaká šance, že by... A, ah, jasne. Je tady moc, takže to je... Konzerva. Veľká šance. Kde je ta druhá postel? Oranžová reflexní vestička. Tady. Tá se dá prodat taky. Jo, všechno se dá prodat, já ale teďka nic neberu, ať nemám bordel v inventáři. No, to jelo moc rychle, bude mít zase vestičku. Ale sem po zombík neutekaj mi. Ty postole asi rozdeláme pak na ty palety, ne? Asi jo. A my budeme plavať odkud? Ja ti ukážu. Radši. Tady možná z toho přístaviště by to bylo, jestli tohleto... Ne, vůbec. Počkej, to ještě nejsme u skalistýho, nebo jo? Ne, nejsme. Ne. To je ten hrňavej. Zombíci majú žrádla plnú prdel. Aha. Ale by mali nejaké normálne veci, to ne. Ja to predávam, všetko jedlo predávam, nevykupuje akurát Majku Pajku a tú Bučkovou. Dobrý, a ty seš teďka kde a kam? Ešte u vlaku. Ešte u vlaku. Aha, GPS-kový receiver, čo väčšie som našiel. Aha. Tiež mám. To je taký no, poprvé. Taký mám. No. No. Legasov zase spí, alebo co dělá jakože? Až by to uhadr, kdo v sílačce. Nemá, všechno nabíjel. Ta druhá mise nefunguje podle mě tady. Nemám vybitou, zapnutou. Ty smrad vnútri si skovaný. Nemajú.
No a toto bol posledný dom v Sinistoku. Teraz keď mi tu drbne... Tak a Mišo, viem pak pomaluj, netúruj. Tam je zlomená silnica. Tam sa hodne odvykydalo. Pak uvidíš, že to tak láme. Tady niekde. Takovej lak tam byl. Tady, ten skok takovej. Mm-hmm. Tam je to takové, že když turuješ, tak je veľká šanca, že si na střeše. Przdíme. Ale vieš, čo som tam ešte nenašiel? Vajgu som nenašiel ešte. Taky ne. No, to je pak. Bacha na kameny. Aha. No. Ty se šup dolů, co? Co? Takovej sešup, nepříjemnej dolů. Je no. Bude, tady je očka, ty vole. Mám, že tady s tím nezapadnu. Já to nechám asi tady. Já to... To nám je prejel. No. Mám obidve tie svine. Tudle tú vysielačku dávam do hajzlu. Dávam si tam i tú výfuk. Tak, výfuk. Dám čo, no? Jídlo mám, vodu mám, všechno mám. Ok, tak. Popláveme na druhou stranu a budeme zmrzlí jak psí hovn. To je to zim. A kurva. No. Pojď, tady pláveme. Vy ste sa tu čo vyrojili toľký?
Počkej, skúsim ty políčka. Ne. Jaký je plán? Jdeme hrát, ale budeme po pláži, obejdeme to celé. Zkusil bych to po pláži, no. To je možná takový lepčejší. To si snad robíš prdel, já ještě musím být. Chtěl jsem se sušit, ale je to mar. Tak, tak. Já jsem byl pěkně akurát usušený. Taky jsme byli, my jsme vlezli do vody. Kuby, hlavně si sundej z onýho, z výfuku si sundej optiku. Jo. Lebo netrafí. Když nás to narašťuje, tak jsme prdili. Já si sundávám i z M82. Tak. Tyčka dolů. Z téhle strany to jdeme teda obcházet, jo? Tak jak to chceš, můžeme jít doprava. Mně to je jedno, jak řekneš. To... No já jsem zvyklý vždycky chodit cez hrad, no ale tak... Pojďme zprava. Tam je takový baráček. Já nevím, jak to agruje. No, já tak. Jestli to je kalker, že to vlastně je to na hráče. Tím pádem vlastně se to běží to rovno na tebe. Vlastně ono to je co, když to běží na tebe? To je premodovaný vlk, ne? Hele, nevím, podle to... To vlk jde rovno na tebe, ne? Asi jo. Medvěd ten prostě ten musí vyčichat, ale vlk máš, když ho máš perimetru, tak začnou vít a jdou. Prej u mě nevijou. Nebo jak kdy, ale dneska mi psal ten Rus, co tam hraje, že nějak poslední dobou mu dávají pokouřit. Vlčci. No a dneska, jako s Eusebiom jsme išli a takisto nič. Žádné zavíjanie, až ničoho, nič Eusebiom, že asakra vlci, vieš. A boli jsme už jako... Rovno v poli. Zombíci? Kurva, no tak to vemím asi klasikou. Ne, takhle... Ne, Skubi, takhle nestřílej, prostě vůbec takhle nestřílej. Ne? Já šupím, to prostě jedna rána prostě lehne. Já budu střílet zombíky. Já jsem si vzal škorpíka blbě, no, tak... Agro je tohle všechno. Tady se spavnují ona, lovecké věci. Co tady je? Aha, okay. Dream loot. Se prodá, no. OK. Jsi šel kam? Dál? Obešel jsem baráček až jdu v podstatě zpátky, ale víc do vnitrozemí. Jo, vidím. Tamhle je b***a. Myslel, že to tady bude... Že to tady bude zamořený, ty vole, a... To bude podle mě tam u ty vesnice. Nic, empty.
No, a dáme dolu na pláž. Kde seš? Tady. Nic nevidím. Nikde. To bude asi na hrade. Tak jdeme zpátky? No tak objedeme ostrov akože v pohode. Kines Chile, jo? Aj zle. Skejťácká přilba. Longhorn? A? Rohatej? Chlorový tablety. Je to daj šitíčko. Kuby, zavři dveře. Ty hlavní. Nedá. A pod na střechu. Jak na střechu? Z boku, ale... Zavři hlavní dveře, ty jsou, OK. Vidí ze zadu. No. A tady si dá vylézt. A zavři ty dveře do toho baráku, a tam nevléze. Aha, OK. No, pojď. Tyvo, tady je showman. Aha, něco běží, koukej. A jo, to je werewolf, ano. No tak teďka, no ale... Nestřílej, počkej, doufám, že neskáče nějako. Jo, taky doufám. Počkej, a jdeme, počkej rány, kolik rán to znese. A? No počkej, on, no, asi to má špatný hitpointy nějako mi to přijde. Má je to přepustěný, no, tak jako, Ne, už mu střílej trošku níž. Ta druhá kůže. Kam šel ten debil? Tady je. Tady ten druhej, ten šel tam do roští. Zombie to zabiju. On je v té budce podle mě. Tady jsou. Ba? Jako musíš natáhnout. Když to musíš tak nějak trošku níž, no. Já nevím, jestli budu mít dost nábojů.
Ty vole, taky se nemyslím, jakože. Ještě ani jeden nepadl, hele. Ideálně bychom stáli u sebe, a tam neběhali. Krásu. Takže se odpojujeme na střeše. Počkáme, až se od agru rychle odsaď mizíme. Asi jo, no. Já mám kolik návrhů. Ještě mám 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 nábojů, kámo, a to je prostě, to je nejsilnější náboj. Já mám ještě tak jako 25, dejme tomu, plus 15 v zásobnících, nebo 10 v zásobnících. Musíme holit tohle, musíme holit. Jo, padnul jeden, padnul. Úspěch. 350 tisíc doma. No pojď sem. Se neboj, ty taky půjdeš. Už jde. Počkej, dajme si ho inde. Pojď Skubi, pojďme na druhou stranu. A tak, aby se nebugnul do něčeho. Pojďme sem, tady nemá kde asi. Tady je dobrý. Kde seš ty, Lolo, bicykli? Aha. Tohle ho hituje, když takhle dává krev. To je jak s Bladsakerem. Tak co vidíš? Padnu? Ne. Jožo má pre mňa... Pro mňa asi 7 krabiček, nebo kolik. Si tak 9. No! Oni mi ruinujú dopredala tietok. Šípy. Myslíš, že by mne zabil na jedničku? Asi no, jo, že? Myslím si, že jo, no. Seš daleko, poď blíž. On je asi na tebe naagrovaný. Nevidím. Ale do prdele. Tady je. Ty hajzle. A? Už mám opotřebenú tú M82. Jo, jo. Ne, já jsem měl blízky novou. Pojď blíž, ty zmrde. Mám, že spadl. Kurva. Je po něm. A, lehnu, okej. Okay. Krávo. No na to, že... No, zbylo mi 9 nábojů. Tak doufám, že už tady... nic dalšího nebude. Nejdřív ho prohledám, pak ho rozřežu. No, to je Werewolf od toho, od Simana. Nemá udělaný ani ty popisky.
Ale když ho prohledáš, tak se nic nestane. Ne, právě že nestane. Hele, hlava. A infikovaný mozek. A stejky z něj. To všechno vykupuje. A jedny kosti. Z těchto těch fešáků něco padá, myslíš? Jako? Asi padá, ale... Asi rozřezáním nic, co? Byla prdel, teďka naběhnou další dva, ty vole. Se tady budem válet. Žížala zničená. A... Sere. Počkej, a ty vnitřnosti jsou zrovnovaný, aha. Rikresta. No tak já si docvakám posledních 9 nábojů. Budeme doufat. A ještě jeden by mohl dojít, až na něm mám náboje. Aha. Já mám nějaký brousek do prdele. Celkem dobré místě jsem podle mě vybral, ne? Jdi se podívat na maják a za majákem ještě budka. Ještě jednou by jsem dal. Nic tady mám na tom majáku. 38 nábojů náhradních, 10 zásobníků a ještě mám 10 do toho tvýho. Aby to... Co? Odběhneme a nágrujeme je, nebo co? Nebo srad na ně? A tak jako, jestli tady ještě nějaký jsou? Ne. No dva neustřílím, podle mě. No říkám, mám 9 nábojů, takže jako... Tam... Ještě abysme... Byli nakonec rádi, že to, že... Že o co zmizneme, protože... Záleží, jak rychle se respawnujou. Kde ty jsi teďka? Jdu tím směrem, odkud přišli ty sráči. Jo, tak to nevím. Ze zhora, jakoby z hradu, jo. Chceme jít nahoru, na ten hrad? Hrad je tam. Pojď, objedeme ostro, tady ještě jeden baráček. Když se držím u té vody, aby se mohl utíkat. A rohaté je tady. Počkej, rohatého vidnu na ránu. Počkej. Okej, okay, lehnu. Ten může mít náboje pro mě.
Nemá. Vidíš něco? Ne. Tamhle nahoře barák. No tam jdu. Jsou obyčejní zombáci. Počkej, nestřílej. Tady nic. Tady nic. Čepička. Se prodá. No, jestli teď vyběhnou na nás, tak jsme v prdelích. V té vodě nestihneš doběhnout. Do baráku, nebo tady maningu. To jsme podle mě daleko. Počkej, zombík. Kde nezvyknul bývat. Čačičky. Jsem u vody. No co, jdeme zpátky? Tím pádem by se mali spavnout, ne? Myslíš? Nevím. Kde seš u vody? No, tady vidím na loď. Jdu nahoru jako zase zpátky k Maringotce. Nevím, kde seš ty. Běžel jsem ty lodi a... Co vidím? Ty vole, rohatej. Počkej. Počkej. Ty vole. Jak jsi ho mohl minul? Zašel za strom, vole. Jsem trefil strom. Ne, nekoukej ho, počkej. A dává, nemá nic. A dává tenhle ten něco? Ne. Vůbec žádnou jako část těla, nic prostě, jenom maso. Ne.
Utíká nejaký sráč. Kde? Černej, od neviem odkaď bežol. Jeden z těch výdržnějších tenhle. Vidíš něco? Ne. Na pláži nic. Tam je rohatej. Na posedu nic, ty vole. Tamhle. Černej zombák. Kurva. Tamhle je čat, podle mě. Jo, tam je čat. Co je to čat? No to je ten černý sráč. Jo, tamhle nahoře. No. Co bylo zase? Byl čat dolů. No tak, ale čat může mít moje náboje. Dobře. A hned za ním šel ten exoskelet, vole. Tak ty jsou tam nahoře pod hradem. A tam budou ty sráčové. No doufám, že ne, ty vole. Pod kterým hradem? Pod velkým nebo pod ruinou? Pod ruinou tady tou, co je nahoře na kopečku. Piča, vole, cože? Co je? Nevím, něco tady zahučelo, vole. A... Běží! Piča. Ty kurvo. Tak.
Ačka. Na hovno. No nic, tak mě pojď asi pokryt, já se jdu podívat, kde ty seš. No, já běžím zpátky na ten běžím zpátky na ten baráčík, kde jsme agrovali. Joha. Já že jsem chtěl tady ti vybrat ty dva exoty. Aha, tak OK, tak jdu zpátky za tebou. Právě musím najít, vole. Ale pokryj mě, no tak to víš, jak se to řekne, tam ty se nedají pokryt. No já vím, no. Vole, kde jsou ty vole, oni se snad despavnovali ty vole. Ty dva. Černý a ten s tím exoskeletem do prdele. Ty krávo. Tady je jeden. Kde seš? To je exoskelet a ten černý. Ty byli někde úplně jakože blízko sebe vyšli. A vím je. Došáhnout. Ale nevidím tady už nic. Tohle je víc safe. Asi jo, no. No, server můj server má teďka po restartu 14 FPS. Já nevím, co se tam děje. Tak co? Střílám ze zadečka? No, pus. Pozorňuju, že mám 4 náboje. To je, prostě nemůžu... Aha, já mám něco buglého. Já můžu prebít SVDčko. No tak ještě raz. Nic. A teď. Můžu? Bacha, nespadnu, seš tak, že... No.
Zatím nic. Jdeme dolů do ty vesnice? No tak můžeme zkusit. A jsou dva. Do prdele. Kubi, úplně efektivně někde na zátylek. Jo. Jasně. Raději pomalej jako rychleji. Ale ten je bílej tamhle ten. Oh. Já doufám, že na mě nedošáhne čurák. Ale já tady odsaď ho nevidím, ty vole. Oni zalezli pod tím šutrem, ty vole. Proč je v tom šutru? Nevím. To je na hovno. Nevím, proč je v tom šutru? Tady je. Kurva. Mám poslední náboj. Tohle bílej. A bílý? No. Tohle je na hovno místo, no. Když se ti tam... Ty vole, ten tady je... Tohle je všude, ty vole, oba. Hele. Ty vole, oni jsou tři, ty vole. Oni jsou tři. Co? Dva šedivý a jeden bílej. Tady, když se podíváš dolů. Aha. Nemáš náboje? Ne. Ano, nešuť ho tam. Když ho tam náhodou ubiješ, tak ho nevyhráme. No, pochybuju, že ho tam ubiju tím. Víš co, já jsem 20krát ubil oným Pizonem. Jsem byl šokovaný. Kde je ten, co jsem ho naholil už? Nevím, tady je. Takže ještě SVDčkem já budu hulit potom. To pobijeme, to jako to o tom žádná, to musí padnout. To nebudu ani diskutovat s nima, že padnou. Ale musíme se zaměřit na jedno, ne, aby se nevybíjeli. Ty stály jsou úplně na hovno. Jak to, že probíhají týma skalama? Jak si tohle tlumič jde dolů? Na čem máš tlumič? Nevím. Jo, vyblí se ty hajzle. No, takže co? Takže mi došli jakože náboje. Ty mohl preskočit ke mně, abychom byli tady u sebe. No, ti budu vadit v tom, ve střílení. Jo? Asi musím natočit zase. Thank you.
Niekam utíká ten debil. No poď. Ty vole, jsem do něj vymačkal ty vole 6 zásobníků, ty vole, toho kase a evidentně se těší do těch zdraví, kluci. Kde je ten bílej sráč? Nevím. Tady je šedivej, tamhle ode mě vlevo. No, já pod tebou, jo. Čekám, až vyleze. Co mi tady zvrací, nechuťák? Já nevím, to ten virus, vole, co tady má, tak asi i těmhle těm propůjčuje tuhle vlastnost. No, kamaráde, jsem na sucho. Jo. Ale mám náboj do onyho, do SVDčka. OK. Bareta je prdeli. Jakože náboje nebo zbraně? Náboje. No. OK. Výfuk hajzlu, tak jede SVD. Kurva, tam letí. Je. Nevím, šel někam do prdele, už se vrací. Vždycky zaběhne do té skály, ty vole, kreten. Tvůj se zbudil. Ale bílej. Ne, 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 počkej, musíme, vyšutíme nejdřív ty šedí. Ale ne ve skále, už dostali celkem sodu, musí vylézt, počkej. Posun se na kraj, oni vylezou. No. Ty vole, pěkný. Jak rozpřáhnul těma rukama, jak? To bylo jaký místo, ty vole. Se bojím, že sklouznu se skvěl. Víš, že treba dozad šutit. Se mi zdá, že dostává větší hit. Kudy to musíme dát, hit na hitru. Jdu. Pojď. No, OK. Vidíš, on má nižší hit pointy. Níže musíme střílet. Někde kolem brycha, nebo tak nějak, nevím. Takže zepředu do břicha.
dovezu, jak teď pomůže. Balance to neostřílí, ne? Ten drobný jako... Tenhle už začíná být takový... Jestli takovej byl, dokrvavenej, vole? Nebo... No Bloodsucker, když je dokrvavenej, tak už je tak, že půjde. Že tenhle by šel třeba ještě za 4 rány, vole, z toho... Z tý M82, vole, ne? Ne, z Kalacha, ty vole. Kolik mám ještě nábojů? A ještě mám dost nábojů, jako no, dost. Myslím si, že tohle bude poslední páskování zásobníků, pak mi dojdou náboje, pak mám ještě škorpíka a můžeme se odbojovat. Josef by nám mohl přinést náboje. To by mohl, no. Musíš vědět, kde já v ryti jsem. Jedno šitíčko som nenašiel. Levy velký, ty vole. Ale zbývá mi, krom těch zásobníků, co mám, napáskovaných 6, tak mi zbývá ještě asi 90 nábojů, to jsou 3 zásobníčky. Ještě... To vypadá, že ten kalkul vám to neublížuje, ty vole. Tak SVDčku je nejsilnější zbraň zase, že ten sadný měl dávat nějaký bomby. Na ty vole, kdybych měl nějakýho Lara, ty vole, na 308, že by to taky vypadalo. To samé, je to samé. Vypadalo jinak, no. Kam šel ten druhý degeš, ty vole? To je úplně na hovno spot.
jsem nějakou dobu neviděl. Ten je tady. Je, oh, dement, ty vole. Schovává tam za tebou. Na to se vyser. Aha. Na to se vyser. Prostě musíme do... Tyhle dostali strašnou sodu, tyhle dva. Aha. Proto se schovávají. I kdybych měl toho bílého prostě otáhnu někam do baráku, zavřil ho tam. Nebyla. Tomu neutečeš, tomuhle tomu. Tohle, pojďte ven, kurva. Tamhle je vzadu, ty vole. Smrt, ty vole. Zase zalezl do šutru. Poškozenou zbraň. Jsou šupáci, ty vole. Ta bohemka, ty vole, taky, ty vole. To je, co to kurva je, že prolízají k šutrama? Asi nějaký bonus, stejně jak ty sudy, ty vole, teďka. Nic, když se nám povede, sunda ty dva šedí, já se tady vyzleču a budu utíkat do ty budky, tam. A zkusím ho tam toho hajzla zavřít. Já bych se tady na tom šutru nevyslíkal, vole, ti to propadne někam dolů, ty vole, a budeš v prdeli. Zkusím vyhodit papír. Ježíš, optika, ne? Ne, padá to normálně. Ale dobrý, optika zůstala nahoře. Vole, to mají co, směny do prdele, nebo co, ty vole? Ser na něj. Oho, busola. Jozo, chod traderovi a nakup, ono. Nakup náboje a poď sem. Babci, kým ja tam dobehnem. Boha. A kým ja sa vytriedím... Ja? Vylezl? Ne, á, tamhle. Musí lehnout, ne? Co? A musí lehnout. By mohl, už to začíná být trapný skoro až. Já jsem ještě stále v Vavilově, chlapci. Aha. Ten bílej je odvážnější evidentně teďka. Damage, no to je to pán. To jsou bedly damage, paráda. Dobré, mám Pristinové ještě jedny. Thank you.
Zaseknu to. Zase. Chce sa mi odca zbabila utíkať. Ne, to je ten, co spí skále. No, je to rip, kamaráde. Mám 52 posledných nábojů, to nedáme už. No, já mám posledních 96. Zbraň poškozenou. Pak mám ještě škorpíka. 200 nábojů.
Sranda, ne. Musíme se odpojit. To už vystřílím ten zbytek těch nábojů, ty vole. Už je venku. Počkej, mu hoď, počkej. Hočku. Aha. Poslední šest. Zaseknu to. Tak, s touhle zbraní jsme hotoví. Jardo, kde je na ne, golf? Prosím tě, golf je na skalistým na pobřeží. Uh-huh. Jste vyriešili vy dva. Uh-huh. Já jsem akurát vo výbore a já tam dneska ani neprídem, hen tam, kde jste vy. No, to je jasný. To je keby, ještě sa mám, aj keby som z banku... Myslím na nich, to znamená mokrý, takže seru na nich. Vyťahol prachy a kúpil vám náboje, tak já nestíhám tam dojsť. A skalisty tak, aby ste prežili. Ja neviem, koľko máte jedla, vody a takéto veci. No, to je v pohode. Jedla, vody máme dosť. Kúp auto ešte jedno. A za čo ti potom kúpim náboje, môj? Nemáš prachy? No, toľko ja nemám prachov zase. No, nejakých 600 tisíc? Ja neviem ani, čo stojí auto. No, za 400 som... Počkej, za 400 či za 500 som kúpil oného? Za 400 je Golf. Vedí z tých skály to. Ježiš, co děláš? Ej, já to nedáme. Nic. Odpájíme. Aspoň dúfam, že ste vyzbierali tých, čo ste postrelili. Áno. Áno, áno. Skúbia to, skúsi napojiť ten namoz, ten svoj namoz, co to je, tam ukazuje 12 FPS-ek. Aha. Že? Nic, tak čiště. Potřebuješ troška viacej nábojů, no? No, nebo prostě vystřílet tu první sadu a jít do hajzlu. Alebo. Chlapci, já jsem prešel celý skoro vrch. Já jsem nenašel jedno šitíčko a jedny plechy. Seru na čištění zbraní? Mám asi nějaké. Ale kolko? Nepýtaj se. Aha. Kubí 12, 19. 12, 19. A tak to je loguje. Aha. A teďka se na připojují 39. Myslíš, že to vadí? Nevím, tak to záleží, co ti to tam potom... potom dělá, že jo, ty si... No, ráno, když jsem koupil, tak se neudělal restart, že byl prostě uptime, byl 10 hodin. Aha.
Teďka se nahlašuje 86 a 23 FPS zved. No, jsem tady a 59, 47 a za chvíli se zvednu. Ale dělá mi to jen na mask. Pánové. Jsi zodpojil? Ne. Ještě mám pár posledních nábojů, tak tady do něj. Čím? Já už mám 186 FPS. No i tak když jednoho sundám, vole, tak ho nerozřežu. No. Prečo? A protože těžko slezu dolů, už tady zbývají další dva, víš? Já jsem si tak to pravda. No. Dobře. To jsme taky dostříleli. Teďka škorpík. Počkej, ty hitpointy budou kde? Ty mají, že jo, máš hlavu, tělo, ruce, nohy, chodidla, nebo něco takového tam mají. Nevím. A myslím, že to má u sebe, alebo to má... Podle toho, co vím, co má Simon tyhle ty potvory, tak já mám toho toxika, že jo. Který jsem měl nasazený kdysi na skvělosti. Tak ten to má takhle, no. Tohle se jak jmenuje tenhle sráč? Werewolf. Jak se to píše? Werewolf. Dvojitým V. Aha, tady. To je zablokované, ten veru. Na sračky. Tam je hlavně serverová část ještě. No, chceš to vědět? No. Creature Werewolf Base, základní, hit point 50 000 x 30. 50 000 x 30. Jo. Tak to nemá ani to nemá v základu tohleto nastavený. On tam má 50 x vždycky 30 třeba. Vím, že někde měl na tvrdu nastavených třeba 10 000. Všechno má, všechno. Left arm 50 000 x 30, right arm, left leg, right leg. Right foot, left foot. To je extrém. To je extrém. Jako to je nesmysl, to není extrém, jako. Když si vemeš, tak mě ty, co jsem zkoušel, tak ty mají nastavený 10 000 víceméně na každou část těla. A to je normální zbraní s 300 osmičkem a to je nezabitelné. Jako do toho vyhážeš ty vole 1000 nábojů a... Jo, aha, já už nemám napáskovaný zásobník. Jo.
Tady si kopni konfig. OK, takže 50 000 krát 600. No, teď nevíš ale kolik dává ta puška, že jo, hitpoint. No to se chci teďka dovědět, čeho to je? Já nevím, vůbec netuším, ale podle mě to je od Simana nějaký ten lauf. Jak se jmenuje? Sors Veapons, tam je. VZSK M82A1, OK. Není to spíš náboju? To bude v pušce? No, asi možná v náboji. Jakou mají sílu, ale... Určitě v nábojích. Tady nic takové není, tak tu je náboj. Aligátor, 15 attachmenty. Počkej, to ammo. Tam musí mít někde. Na náboje. I do toho jdou specificky. Námo. Teď už přibíhají další fešáci, ty vole, tady střílím bez tlumiče. Nech se opravdu odpojit, počkat. 20 minut nebo jak dlouho to bude trvat, tak se odakruju a pak odsaď zkusím zdrhnout. Aha, tady je ammo config, OK. Damage má 25 000. Tak to není možný, co jako... To znamená... To znamená... Na toho sráče... Počkej, to vychází. To je 50 000, ne? Krát... 30 jsem říkal. No říkal si 15 000 krát 30 nebo kolik to. No to tak vychází. 60 nábojů na jednoho. No, tak vychází. Plus minus, tak jsem to nejako... No počkej, my jsme šutili oba, jo? Já jsem měl...
10, 11 a nabitý zásobníky 2. Ja som měl 3, no? 3 zásobníky, to je 15 a... Vychází, no, no, to vychází. A musíš, no. nesmíš misnout. No. OK, no, tak aspoň víme. No. Takže 60 nábojů na jedno sráče. To znamená... To znamená 600 tisíc? Ne, počkej, to je 10, 10 je v krabičce nebo 5? 10, že jo? 10 je 10, v krabičce. No, tak 60 litrů. No. 60 tisíc na jednoho a výnos je tam mnohem větší. Tam je 300 tisíc za hlavu nebo kolik. No to jo. No nic. Treba normálne kúpiť náboje za pol míče. Tak uvidíme. Ja sa za chvíľku pripojím, jestli sa odagrovali. Co sme chceli ešte viedeť? No počkej, tohle sú moje náboje. Počkej. Ty máš, to sú 50 BMG. Těch 12, nevím kolik, na 50. To je VSSK? Ano, VSSC to tam je, no, jako na VSSK. Okay. A config? A tvoje náboje mají... Taky 25. Takže to je tam. Uh-huh. OK, no. No, ja si pro ne prídu. No počkej, a ešte ten hajzl zasranej. Počkej. Rohatej myslíš? Ne, ten lehne na jedničku, to ma nezajímá. Ale počkej, stejne. A rohatej je pod čím? AJ Creatures, nebo nejak tak? Jo. To je Tribe Demon, že? Áno. No, niečo takový. Tribe Demon. Tak je má asi zmienený, ne? Hitpoint má 2000. Když jde na jedničku, no, tak jako... Ja mám 25 tisíc ránu. Kolik má oni SVDčko? Neviem, hele. Kolik môže mít? Počkej, zase podíváme. To je co? Adon, ne? Weapon, co? Ammunition, ne? Ammunition. Config bin. No, poď. 7,62. Krát 54. No. Point. Počkej, to je ono? Ne, to není hit point, je? Ne, to je odolnosť náboju. Ne, to je odolnosť náboju, ne? Ano, hit point je odolnosť náboju. Ale ja potrebuju, kolik dáva damage. Počkej, 762x54. Box base. Class ammo 762x54. Ne. Rabička. Ovadiny. OK, ammunition base. Damage system, point. A to sa tady nepíše?
Ono to někde bude, ale asi to nebude úplně. Tak ale ten hitpoint to je to, jak kdyby se kolik vydrží, to nebudu střílet, ne? No, no, no. To není to, co chci vědět. Hit point? Jak se to jmenuje? Type projektil. No, zkusme takhle. Někde jinde. Zapsáň. Aude v 7 dáme projektil. Asi v DZ, ne? Ale nevím, já jsem tohle nikdy nehledal, takže... No to je jediné, to je nejaká sračka, co to je? Nejaká explóze drbnutá. To bude asi tady. Jo, to je tady, to bude ve skriptu. Ale do hajzlu. Zvědavej, kolik budou potřebovat na to, aby se odagrovali, vole. Tady zkusím připojit. Ještě by mě mohl zachránit rest na čověče. Ale ten ještě nikoho tady neslyším, čověče. Tak zraj. No. Bych to nerad uspěchal, víš? Tak oni se zatím naspawnují, kým ty to neuspěcháš. No. Kterým směrem to bude lepší, ty vole? Že dole byli rohatý. Já už nemám s čím střílet, jako vůbec. Jako... Taky ne. Korpíka toho jsem zrujnoval úplně na totálku. Nevím, v čem jsou nastaveny ty náboje. Jseš tam ještě? Ty vole, běžím. Čekej na mě, ne? Jak čekej na tebe, ty vole, dělej. Zapínám to. Nejsou tam? Nejsou tam. Zatím nevidím nikoho a vidím loď. Takže letím dolů z kopce.
Šel jsem kolem toho posedu. Půjdu vodou, ty vole, normálně. Je 11:30, nejvyšší čas, hele. Co, už jsi tam? Napoju. Já mám tady černýho sráče. Jako rohatýho? Nebo wolfa? Ne, mám tady dva čady. Jo, no tak to já jsem stihnul asi zdrhnout teda dřív, než se naspavnovali. A mě to, ale těm bys měl utíct, jako. Těm jsme mi normálně zdrhli, takže. A kurva, tamhle je rohatej, ty vole. Za tebou, jakoby. Tak já běžím do vody a ty se když tak ještě odpoj a vyzkoušej. Ano, taky rohatej. Odpoj se a vyzkoušej počkat ještě 5 minut a pak rychle vyběhni, jen co se naspavnuješ. Protože... Jako dolů z toho kopce, směrem k té lodi, to není takovej kus, abys to neuběhl i na jednu staminu. Takže... Já jsem ve vesnici už pomaličky. Jo, ty běžíš na druhou stranu, jo? Já to oběhnu z druhé strany. Aha. Zase mi to nějako kouše drbnuto. Nevím, já v pohodě. Ne, to je u mě nějaký problém, že já jsem musel vypnout Steam a... Plaveš? Kde seš, kdy už plaveš? Ne, ty už plaveš? Ne. Snažím uvědomit, kde jsme nechali auta. Zase ty vole. Já to nechápu, proč tohle to dělá, ty vole. Proč to ty rychlý volby, vole, vypíná. Dina, vole. Vidím. Tady to bude nejkratší tudyma. Jo.
Evidentně máme za chvilku tmu. Takže na skali ne, takže můj bod byl dobrý. Ještě možná ta budka, zavřít dveře a vylez na ní nějako. Ak nemají akože nejak veľa prostoru, tak běhá. V rukách batok, čo nesiem, tak má 10 kg. Vesta, ktorú mám, má 60 kg. Bunda má 347 kg. Opasok 2 kg. Nohavice 66. Hlavný batok 115 kg. Prilba, rukavice a ďalej. Ja musím to relognúť, musím nové vypnúť kompletne s tým. Aha. Mne to padá zo 60 loknutých na 53 a to sú také kousance jak svine. Dobre, v bunde mám 350 kg. Ja som to včera počítal, som mal okolo 700. Restartnú komp. Jože, nevíš, aký je stav vlastne, ne? Ako dopadol zvolen s Košicami? Ja neviem. Nevíš? Ja to nesledujem. Ty kokos, za chvíľu tam má zase.
Ani jedno páčidlo, ani jedny plechy. To je... Celé zle. To je smutné, ano. A to som prehľadával teraz každý dom, každú garáž, každú búdu, všetko. A prešiel som to od... Kde si ma to poslal? Do Petrovky, Novaja Petrovka, až po Sinistok, tam všetky tie domy, ešte aj tá, ten kemp, či kerárik, je to tam. To som prehľadal. Cestou dole, cez Vavilovo a ja neviem čo, cez Výbor. Celé zle, akurát som pri sobore. V starom. A ten lútiť nebudem. Už nesem v rukách batoh do prdele, ktorý má 10 kg. Ešte síce má voľné miesto, ale... Ešte nájdem bedničku na sobore a bude ma to srať. No, preto si zajedu ja potom. Dneska som jednu otvoril. Len tak. Bez armoru, bez všetkého. Naholo. Len v topánkach, tuším, som bol. No, jasne, no. Na BMTčku bola. Teraz mám dva výfuky. Vyzerám jak 350 z vrku. Kúbi opraví zbrane, nakúpi munici a spad. Hajzli za sraní. Áno, není to zadarmo. Si doplaval? Že už spím vedľa tebe. Jo, to ja neviem, ja mám tmú, vole. Je šrobovák. Samozrejme, že mi to nedalo v tom sobore do piče. Idem, jebem na to. Bože. Porúba do piče, to ľútenie. Že prejdem len soborom a idem na altár. Aha, piču. Keď som začal ľútiť, jak taký onej ciciak. Já jsem dospalej, usušenej. A tak dospatý jsem aj já, však já si dám Coca-Colu a vždycky by to doplní. No tak to, já jsem se dospával teďka, nevím, z kolika, ze 40%. Když už je tma a máme oheň. Ještě tady vymotat z těch močálů. Nezahučil nikde s autem a bude to úplně super. Mhm.
OK. 100%. No. A už ste na ceste do soboru? Teda do onoho, na altár? Ešte ne. Ale už ako pojedem, to ako. Zapol som si nočku. Kdyby si šel za mnou a šel po pláži, tak se šupně. Kdyby. Jsem na silnici. Počkej, no, tady můžeme jít zpátky. Počkej. Ať se nezrazím. Srážet. To nevidím zatím. Já tě vidím. Ty jsi za mnou, nebo kde jsi? Tady jsi, aha. V dolničkách pak doleva, jo? Kuby. Jo. Brzdi. Dal bych blinker, ale nemá to. Rozbitý. Tady pomalu, tady je takové esíčko a tam je auto, Volha. Tu dobre bereš, tak vlastne napáliš sa zrovna do nej. Slyší mne niekto, prosím? Strejda Legasov sa probral, no vidíš to. No, tady je tá Volha. Zákrut. A Ivan byl jeden z mých najlepších studentov, no tak... Tak sa na piču učil. Černo alebo ono?
Novodmitrovsk. Byl nejlepším ze studentů, čemu mu to bylo stejně mrtvej? On ešte neví, že je mrtvej. Zatím ztratil jenom kontakt. Tam som si dělal tí bedny. Medikálni. Víš? Jo. Nedal sa odnesť, tak som ich zneužil. Oho. Je mi to jasný, že si s tým nejak vychcel. Zase, bez toho v Novodmitrovsku. No, tak to máme trošku strejda, to je. Ježiš, sa tu tady nejak skáče. Teďka to prdeli, kdyby byl konvoj, tak je to marný. Nemáme ani jeden náboj na tých hajzli. No to je ono. Ako... To by bylo... Jediné, že jeden je autem odtáhne a druhý to vylúti, no. Bez střílení. Jedině. Jedině. Tady bývá konvoj, po levý. Není tady? Není. Ty nejsi za mnou? Já chceš? Jsem za tebou. Odstupem drobným. Poliana. Poliana. Jože, ty ješ na altár? Ja už som tu. Áno? OK. Nenašiel si náhodou tú plejtkerírku čiernu? Neviem. Možno. Áno, dobre. Odkedy si mi hovoril, tak nie. A ako to zistíš, či som našiel? No takže popredávam najprv všetky vanilové veci, do ktorých sa nič neskladne ukladá, keď je to v inventári, okrem... smerčky a toho backpacku. Urobí sa mi miesto a potom budem vedieť rozoberať veci, ktoré sú zgrupené. A v všetkých tých paunčoch a ja neviem kde kade. Zatiaľ čo predávam vanilové veci, tak som na 33 tisícoch. Koľko prilep som zobral, čo veče? Všechny. A on vykupuje ten noktovizor, ten divný? Neviem, ešte som sa k nemu nedostal. Kuby, tady mám vždycky lag jak prase, tady. Dosť je zasekaný ten server momentálne. A u teba, a taký u tebe, taký, tady proste. Jo, to medzi je... benzínkou a gorkou to je extrém. Čo? Tady mi auto kolikrát skáče, letá, proste skončím niekdy ve zvodidlách. Třeba se Bohemce zase nieco nepovedlo, víš. No som vedel, že si to bude dělat taký dobie, ale mne to dělá i u tebe. Väčšinou sa tady u toho černého baráčku, tí roubenky sa vybouram. No, aha, zás to skáče. Áno, ale to laguje. Aj mne na altare. Mne to nejak ako extra nelagovalo teďka, jak si říkal, že projíždíš kolem toho černého baráčku. Nevím.
Tak, ale tady mi přijde... No. Já nevím, jestli to je tím, že načítává ten altár. Já nevím, ale to je... Ale tu není zase tolko objektov, že by... Není, to... ale prostě, já nevím. To sú všetko vanilové objekty, ktoré sú tu, nič tu není pridané. A počkaj, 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 u Skubiho som si všimol, načítava, ježiš, teraz bol lag jak prasa. Áno, áno, áno. To je, vieš čo to je, Skubi? Ne. To sú všechny hovna, co má Jožo u sebe. Aha. Minule som to odsledoval. Skaty. Som sa blížil k ní, 2 kilometry, nic, nic, nic. 12 metrů, 11 metrů, kilák a lak jak prase, jak hovado. Takže načítaní hráče proste druhýho kilometr ode mne. Máš tam stopaže? Vem ho, prosím te. Začíná nám asi svítok. Takový pocit. To vypaluje oči. Krásně, jed. Nezdar Josef. Servus. Takže mám 10. Hello, hello. 10 stejků z toho mutanta. Kde je ten oný? Kde je ta věc na to činění těch chůží? Aha, tam to někdo odnesl. Já jsem to dal tady. Tady to bylo. Aha. Nějaké hovado to odnesl. Já myslím, že se to spavnuje s každým resetem, takže... No, hlava 300 tisíc. Stejky. $40,000 dostaneš za jednoho. No, teď to jdu utratit za náboje a... Munice. Jsem utratil 200 tisíc za náboje. Uh-huh. Kolik jsi si koupil? Za 200 tisíc. 20 krabiček. A ještě možná koupím nějaký zásobníky. Dobře, 117 tisíc si odložím. Nech mi to tu nezavadzá. Přidával asi nějaký zbraně, ne? Hej, vidím, že tady je časopis pro PKM. To asi někdo přeložil magazín z angličtiny, vole, jako časopis do češtiny, super. Si koupím ještě kolik? Ještě tak 3 si koupím. 3.
3 zásoby. Ne, koupím si ještě jeden, takže 4 zbývá 80 tisíc. Ten zbytek utratím za náboje. Takže vlček zaplatil možnost střílet na další vlčky, tak. Tímto... Ano, mnoho nábojů, mnoho. Tohle je to, přesně, ukazuje mi ty Combat Pants Black a já nevím, kde jsou. Jo, oni jsou v tom zadrbaným, nechutným hrnci. No jo. Nejsou. Tak potom nevím, kde jsou. Ježíš, tady budou. Aha, vím. A tolik jsem je hledal. Ale prodám je. Tak paráda. Paráda, já si jdu rozbalovat náboje. Možná ještě si měl koupit nějaký náboje do kaska, vole. Mám nic, jo, mám 30 v jednom zásobníku. A pak mi zbylo ještě 60 nábojů do škorpíka, ale toho už nemám. Jardo, ano. Náboje vyhazujem podo mňa. Pre teba. Ja som zástupník. Počkej, ja som venku. No tak, ale ja som vnútri. Aha. Zatiaľ, čo som ponachádzal, tak to ti vyháčam. Si chcel kosti na háčeky. Kosti na háčeky. Děkuji. Co tady dodal? S nábojema. Očko. Na zemi. Alebo aj helmu plekovú, keby si chcel takúto. Tu mám. Tak si to berem. Konečne, kde je to nočko? Náboje. Zatiaľ tieto som našiel, ostatné sú pozašívané vo lade. V bunde, krížom, krážom, takže chvíľka strpenička. Ja si tu vyhadzujem bordel pod seba, aby som mal miesto, potom si to pozbieram. Jardo, náboje. Za chvíľku som tam. Jasné, však to si nájdeš tu. Náboje turkové. Prečo mi bereš tie papieriky? Hovorím, že si to tu vyhadzujem, že si to zoberiem. Pratujem. Hovorím, to je môj bordel. Karadej ti papierky? Áno, normálne.
Kajzel, to je v piči, že? Nezbedník, ty vole. To je v piči toto, týmto chlapcom. Ďalšie nápoje som ti vyhodil. A keď si odložím prachy, zase budem mať kúsok na vyššie miesta, že? Tri stoosmičky, to sú není moje. Upratujem trošička náboje a nebudem mať miesta viacej, že? Tak. Kde je koš? Neviem, asi ho niekto ukrad. No ja ne. Asi by si sa nepýtal. Seš si tím istý? Jo? Dobře, no, ja sa jenom ptám. Jsi si jistý? Pojistí. Mám jeden infikovaný mozek. Tvoj? Ne, tři infikované mozky. Vypadá to jak vlašský ořech. Dej ten zametač, ty vole, zase. Jazdy, verda. Toto hodíš do auta, prosím ťa. Sedm zásobníků. Že nejsou aspoň deseti raný, ty vole. Desať, asi jak VSDčko. Co? Jak VSDčko. Alebo kera gúfa to je.
Tak. Čuleky, ktorý to predáva granáty, teda tam vykupuje. Ten. No, tam si správne. Cel. Blaze za 40 tisíc. 308 do čoho používajú sa ešte? Lar. No, do laru, no. Takže to nepotrebujeme. Môžem predať. Kuby, 967 700. 1 300 000. Co si dneska vyzbíral teďka? Teďka som to aha, akože. 1 30 000. Do ty? Uh-huh. Počka, na účte? Uh-huh. Ja som teraz donesol 967. No, mám 4,6 milióna na účte. Dobre, ale tak ako, čo si doniesol? Nejaké strany. Za 350 tisíc jedného vlka, ty kokos, tak ako... Nebudeme to porovnávať, že ja tu donesem handry z mesta, že áno. Handry z mesta. Chudák škorpík úplne na sračky. Opravíme na bejske. Neopravíš, ten je úplne na sračky. A jak neopravíš? To som si ako ešte myslel, víš, že bych ako... To aspoň toho jednoho tam ustřílel, ale Když už dostal teda jako mocně, tak neustřílíš. Ešte halus, že keď niečo držíš v ruke tak a ideš to predať, tak sa ti to nevysvietí. Poškozená. Já si tu nepoškozenou tady vyhodím. Zkusím prodat tu rozesračkovat. To musíš vyhodit na zem, ne? No, teď jsem ji vyhodil. Půzňula tady. No jo, na 4 čenta, hele. Je kauf. Kuby, to nemáš nějaký šípy. Teda šíp. Kde to je? Aha, díky. Zajímavé, vlastnoručně vytvořený šíp. Já mám na účtu 456 tisíc. Vidíš? Ty papírky si vemu tři, jo? Co tam máš? No vezmi si, když potřebuješ. No. Jsem spotřeboval na zakládání ohně, co sebou tahám obvykle, tak... A já nosím, ale nevím, kde jich mám momentálně, než... A, meso jdeme predať. Pokazené. Tak. Mozky nevykupuje, že jo? Ty takový ty infikovaný. Ne. Dobře. Tím se to vyřešilo. Takže z těch uděláme injekce. Čo nepredalo, kurva, to je jaké meso, wolf steak.
Ach, jaj. Čo ťa trápi, že ach jaj. Kurva, ešte mi tady ty naházal. Házal veci niekam, ty som ani nechtel. Šmejn. Otvarák, niekto, Pristínovi. Tak či... A Jardo, Kobru site, Pristínovu. Ani to? Ja na to nemám nic. Počkej, co dá za toho bílého sráče? Ten opal je za 1000 dražší. Kurek, 3 krabičky. Jardo, krabička. Aha, tak môj zásmik stojí 50 tisíc, tak to nedám. Máš málo peniaz, jo? Víš jak. Koupil som si dva. Rozšúpl. Ale neviem, kam je dal. Zabijú, když utratil 100 litrov. Ne, kde budú. Aha, to prázdny. Sú prázdny, no. Vždycky sú prázdny. Vždycky nie sú prázdny. Tie zásobníky, co kúpujem dary do tých letech, tak sú vždycky prázdny. Tak dvojčata. Bob a Bobek. Za 300 hadrů jsem koupil náboje. Vyhodím a prodám. Jdeme zpátky?
Jo, já půjdu zpátky na base a chrápat je za 10 půl jedný. To mi vyjde akorát. Doufám. Ešte vole, kde mám tie tvoje náboje, ty kokos, ale kde? Dal si mi len 3 krabičky, dal či 4, no. No však kurňa hľadám, nie? Nebuď netočkavý zase. Škoda, sú... Cajk... To je... Veste, ne? Jasne. Za dva putu. Hovno to SVDčko vydrží. Tak ono obecne ty lovské zbrane vydrží pomerne hovno. To je ono. Teďka som to tady videl. Jožo, vyhod to. Čo chceš vyhodiť zase? To je Black Plate Carrier. Teďka to bolo na zemi. Skandalózne. No. Potom, keď si to vytriedím veci. A to som iba mieril, akože kurzorom si rozbral náboj a mi zasvietilo, že TT Black Plate Carrier. Však ale hovorím ti, že niečo som... Ty si iný sklad chodiaci, ty kokos. Že to nemám? Nehovoril. Pane, nevieš. Ja som ti povedal, že to kým si mi povedal, tak neviem, či som to bral. Klamal som? Klamal. Nie, neklamal som ťa. Ja tam pôjdu vykostiť, ty hajzli, no ne, nožem. Ty ráno nevstáváš do práce? Vstávam. No vidíš to. Budu mít tu plate carrierku, tak je tam půjdu prostě pošéfovat zmrdy. Jožo, ale Altinu si asi nevidel, že? Oho. Helmu. Fúha, Altinu. Ja neviem.
Ja nepozerám, čo berem, vieš? Tuto, keď sa pozrieš, tak je to tu, že MMG. Tu je MMG Helmy. MMG Armor Helmet Black. A výzor na ňu. To je Altina. Vyzerá naša jak Gorka. Chcem ti povedať. Keď nájdem nejakú prílbu, tak ti ju vyhodím, aby si sa na ňu pozrel. Dobre? Pozri sa. To je ono. To je ono. Ne, to není ono. Počkaj, to je Mutiken. Ty si mal čiernu niekde. Ježiš Maria, prestaň. Ja som ti vyhodil náboje, kurva. Čo mi aha, tu robíš bordel? Sorry. Ja už som sa potešil. Som v piči, lebo mi tu robí prdí. Tak máš tam reboot naspäť. Jaj, ale ja to nedám naspäť do oného teraz. Je, tady je korpíček. Drátem do oka. Bordel. Pičo. A teďka kontrolní otázka, jo, Josef, na tebe. Svezej se s Turkem a já můžu jet, že já jdu vážně chrápat. No já za chvilku těžko jdem. A nebo se budeš odpojovat tady. Idem asi. Musím to vyházet tě paunče do piče. Ináč to asi... Nie, že šepaunče, ale všetko musím vyhádzať, kurva. No nic, tak ja drandím. Ježo, a keď takto zbieraš, asi to hádže niekam do kravskej ríky, do paučov. Ja viem. Ale idem aj ja spať. Tam máš tú krabičku nábojov. Jardo, dočkaj. Lami, daj prosím do tú vestu taký. Jakú vestu chceš? Ja nemám dotriedené veci. No, bola vyhodená vonku. Ja viem, a veci mám v tom. Jak v tom? Keď si dotriedím veci, potom to dostaneš. A však nebuď hovado. No, umreš do zajtra, že? No to neviem, to mi možno zachráni život, ale na plety. Mhm, dobre. Tak keď budeš zomierať zajtra, tak mi napíš, hej? Ja sa prihlásim a rýchlo si to vytriedím a potom ti to vyhodím, aby som ti život zachránil. No, Jozef, naviguj. Nenech sa rozptylovať. Doľava, ešte budeme musieť ísť. Tam, tam ideš, doľava som ti hovoril, a ty no. Ideš doprava. Tam je... A do piči. Plot. No, ja som pod textúrou. Kámo, minul si dlhé strom o 2 cm. Tak stoj, kurva, výstup do piče, tak se keď pak, si pod textúrou. Tak se, no ja už nejsem pod textúrou teďka. Ale pak sa podívej na to, na video, ty vole. Poslušný. Takže doleva, jo? No. Ešte nie. Ešte. Aha.
Levá, pravá. Ja teraz neviem, kde si do pičovky rozišiel. No tam máš sobor. Už to poznáš ďalej, ja si triedím veci, aby Turek neumrel do rána, vieš. Ráno ve 8 hodin nebude moc dospat, ty vole, tak se přihlásí v práci. Uh-huh. A bude na to na skalistý. No mne to nedá, to že sme tam nechali 3 rozstřílené zmrdy, zasraný. No tak po restartu už zase nebudou rozstřílený, takže... No nebudou, no. Otázka je, oni už se despavnovali, že jo, tam už nikdo není teďka, uh-huh. Takže kdybys tam teď jel, tak už je tam nepotkáš. Homeboy. Kurva, ty máš kliku, ty vole, já jsem ho ještě nepotkal. Ani já. Páni. Hajzel za strany. Už ti dám hned dostanete sodu, hned. To na militárkou v soboru je konvoj. Mhm. Slyším, jak to tady kolem lupe. Tak to je. A, jsi mrtvý. Čím to kurva může být? No, to se může stát. Tyhle exáči a jeden čat. A ten zmrt tady není. A jeden exáž měl moje náboje. Čad má vírus kill. Já to potom ještě mám tvoje náboje, další jsem našel. Děkuji. Já si hodím do... Počkej, to jsou 7,62, 54. Bubon do AKM. Aha. Toto sú tvoje. Kamu, ja mám toľko lepiacej pásky do piče. To je miesto šitiček. To je dobré. A funguje to aj na tom stole? Ne, ne, ve stole ne, nemáš. Stole, ne. Ve stole nemáš slot na lepící pásku. Tak ale opraví si to do vornu, no, jasne, lepiacou páskou a potom. Jardo, a ešte, jaké náboje používaš? Jenom 380 a tyhle 5,56, 30, nebo 5,45. Ježiš, nechutný famas, ty krás. Používáš M4 nebo M16, že jo? A... Ja používam všetko. Ty používáš všetko. Mhm, okrem tých tvojich nábojov zase. Víš? Teraz.
sa naserem a pôjdem tam aj na ten ostrov s tým oným, s tým zavřít, stolom. Musí zavřít toto křídlo tých... To je dobrá pičovina. No, tentokrát to vyšlo takhle blbě, no. Tu máš tie náboje tvoje, podľa mňa potom. Počujem, vyhážem ti zo pár lepiacich pások. Uh-huh. Podo mňa. Pober to do piče volade, lebo ja ich mám asi 15. Ty krávo. Co, tolik sme ich nenašli za poslední 3-4 dny, ty vole. Sú není všetky náboje, tu sú 308-čky nejaké. Ty používajú sebi, jo. Tak môj, daj keď s ním budeš. A... kde mám baterku? Neviem. Mám baterku. Mozky. Oprdele, jak to žere? Do toho skladového, toho skladu palivového dřeva, ty vám můžeš dát 6x kůru, 6x rak, nebo 8x kůru, 6x rak, ty vole, a jeden papírek, ty vole, to by si se z toho posral, ty vole. Už to tam. Čelovku. Ještě jednu. Nebo? Ne, nemám. Kuse biové náboje. Hned sem tam. Krabička. Mosinovky. Šitičko na kůži, mám nějaký šitičko na kůži vůbec? Já mám v hlavě dvě, tuším. A já bych měl mít taky. Tu tak... mám tě tvoje náboje ještě jedny. No tady jsou. Ty náboje do toho SVDčka ty používáš, že jo? Ne. Ne? Ne. Dobrý, tak já jdem do skříně, kde je SVDčko. Dobré.
Toto bude na dlho, to je párovanie, človeče. Rozumím. Do skříně ty náboje. Osobníky jsou celý. Erdo, tvoj zásobník, tvoje náboje. Ešte tu mám SVDčkové náboje ďalšie. No Ivo. Takýto ďalekohľad nechceš? Jo, myslíš Atoga? Já ho nemám na co dát, jako. Tak budeš mít do zásoby. No, tak jo, tak já ho dám do skříně. Tak, hnojivo. Hnojivo máme někde tady. Ještě kupři do prdele. Já som mal nejaké u seba volade nedávno. No ale že včera tady byly ešte kúže. V aute. Ne, už nejsou, ja som je dal do skříně práve. Ja som je dal do skříně s tým, že... Blowtorčka. S tým, že ako... Vyčiním. Nepřijde mi, už som tam nechával, když sme odcházeli, tak som tady nechával jelení kúži našponovanou a... Tam je vyčinená, tam sú vyčinení kúže nejakých 30 nebo kolik. No 28 celkově, ale... Takže ty si činil ešte, jo, dneska, jakoby... Niečo som činil, no. Jo. Dobré, dobré. Ja vytáhám z auta ty konzervy. Ty konzervy sú taky uložené niekde, prázdny. No, ty sú presne tam, kde sú ty... Zarazený podľa od spodu Pristine, Worn, Damage a Badly Damage. Čo robí tá moja baterka? Nerobí nič tá kurva. Bránu, díky. Jardo, tu je ešte blowtorčka farba. Je ta baterka fialová, ty vole. Ktorá? No tady, že sa na ní kúkam na zemi. Vždycky to dělá, když sa nabije, vždycky sú fialový. Jo. I normálne baterky auto.
I nabíječka by je fialová. Takže... Máš kožu. Ty dobytku. Prečo? Dnes tady poblil. Kurva, kdo se mi tady jebe? Já, jenom já. No. Není vtipný, mě zmizely semínka. Tak. Co si dám já sem? Optičku. Tok. Tu máš klince. Co ty jdou jinam? Ale tohle ta... Ta mistička, kde? Tady byly do prdele. Ty mozky jsem sem dával. Kde jsou? Byl tak, kam jsem je. Jsem je dal do prdele. Rám na sušení nemá žádnou. To je divný. Kurek, tu máš tu ptákovinu tvoju. To je ona, že? No, paučka, ale Vesta. Vesta stále. Vesta. Vesta. Ja som ho videl. Bolo to MMG Blade Carrier Black. Toto? Áno. Ďakujem. Čo by som pre teba nespravil? No. Už sa ti bude lepšie spať? Áno. Vynikajúco. Ty vole, kam sem dal ty? Ja som sem dával ty mozky, ty vole. Ja môžem dať nabiť autobaterku. Papáci. Ja som sem dával ty mozky, ty vole, oni tam nejsú. No, vidíš to? Co to je za bordel? Asi. Jardo, zásobník. Udro na nož. Ja neviem, kde sa šiel tady. Bizon 64, pristínový zásobník. Bude chtít asi turek. No však preto som to vyhodil. Jo, oni sú tady v námořní truhle, ty vole. Sem okot. Kde zmizol? Neviem. Idem to hodiť pod nohy, lebo... Tu máš zásobníka. Dík. A do toho idú tiež 380-ky, že? Áno. Kde sú tie extrémne veľa tých lepiacich pások? Mám je u sebe. Tak mi daj nejakú. Kde seš? Stačí. Dík. Tá miska. Kurva. Skvělá miska.
Ten čierny veľký batoh nemá niekto, že? Ty ho máš v aute, ne? Ja, jo, asi jo, no. 250 len. A vymeníš mi ho? Ale počkej. Tak přines něco, do čeho to můžu přeházet, prdele. Donesu ti, já jsem no, pomukal u sebe a nechce ho. A protože ty vole, včera jsem to samý dělal kvůli zelenému batohu, který jsi zdával do auta. A taky to černý nechceš? Ne, já chcem tu 500. Však toto je 500. Prý to je on. A však tomu Pristínovi, čo ti fúka. Áno? No. Ukáž? No. Ja sa nedá ani predať. To nevadí. Tak, tenhle ten zásobník je poškozený, ten prodáme. Tak. Zavírám. Opa. Jožo, keď si urobíš skriňu, tak si daj do neho túto 500. Zatiaľ si ju niekde odlož. Aha. Tak si ju zatiaľ držím seba, dobre? Dobre, odložím ti ho. Ďakujem. Ty vole. Koľko priestoru zase u seba nemám. Sa cítim jak pojazdný do piče kamión. Bowtorch. A? Hladovací paleta. Já jsem donesl dneska dvě palety. Koukám. A přemýšlím, kam mám dát ty lepící pásky. No, ale tež. Já jdu do 550 zásobník. CR 550. Nemám. Nemáš. Tak. Ale do toho idú 308. Jo. No každopádne, nemám ani zbraň, ani zásobníky, ani náboje. Ja som mal, predal som včera. No, je to jedno. Takže pásky lepici dávam k lopatám. Barvu jsem taky někam dával původně a už ji nemůžu najít, takže tu dávám taky k lopatám. Všechno nastavění je tam. Tak. Tady jsou pro Eusebi a náboje. Já tady mám tři rezervní zásobníky. Kasko, který je tady, je poškozený úplně stejně jako to moje, vole, takže... Tak. Já to nesnáším, tyhle ty mega inventáře, ty vole. Funguje to s tým GPS-kom. Jo. Ty kráso, toto... Kubi! Ježíš, koukej. Páči. To jsou ty největší... Podívej, to jsou ty největší paučky. A oni se tam vejdou tři. Aha. No vidíš? A ešte jedna ti tam vleze, jaká? Medic. Uh-huh. Medic, ale no teďka mám vlastne jednu tudletu a 40. No tak to je extrém. Táto ti tam nevleze? A to je malá, to je 30. A to je nič. Počkaj, to je... A ja som sa vlastne nepodaril túto nikam pripnúť. Ukáž to sem. Možno tá neviem, na čo pasuje. To je podľa mňa na tú... Kubi, ty máš podprdelák? Už si predal tú vestu? No. Túto vestu? No, podľa mňa to na tú vestu. Počkej. No, aha. Ne. Čo to? Tak potom neviem, k čemu to je. Utility pouch, ty vole, to musí byť na nieco. Na co? Neviem. Ja mám Tactical, Mac alebo EOD. Tactical, Mac alebo EOD. Tactical, EOD, Mac. Utility. Neviem, čemu to je. Tak sme dvaja.
tady máš ten stolík. Aký stolík? Však ho voláte umiestný, kurňa. Paletový stůl. Někde. A čo sa tam dá dať? Nevím. To je takový velký hovado. To je pěkně hnusný. Tampon svědící, vole. Tak to je bomba. No to teda. Vlade, mám. Se možná vyplatí ty vole rozebrat a vypadne z toho aspoň 6 prky na nějaký hřebíky. Je to možné. To nic, pánové. Jedna hodina. Ještě tady natáhnu toho jelena zdechlýho, ty vole tady, nebo co to je, kráva. Bez krávy je možné vyčinit, ale zpracovat. Jsi si jí neto, nebo škrabával, že? Ne, myslím. Že? Než někam půjdeme, tak si budu muset poopravovat zbraně. Poškozené, skoro zničené, i ten Weifuk je opotřebený. O dvě skoro zničené, jedna opotřebená a teda poškozená. No, dobře. Páčidlo mám. A... Totok. Ať mi dal ty náboje sem, kreten. Ten. Sky, sně. Jardo, ale víš o tom, že atak s Ačko opasok má len půzdr, slot na nožík? Atak s Ačko opasek, který mám, má standardní sloty. Aj, ako aj ja, ktorý mám štandardný. No ne. Ale ten atak s Ačkový má len jeden slot na nožík. To je všetko. Ale pitchu. Tento. No jasné. Tento opasek. Ale ja hovorím o tomto. To není to opasek, to je pouzdro na nůž, prosím tě. To si připínáš právě na opasek. Aj, vidíš to, kurva. Nemám ten opasek. No nic, kůže. Že se dělá a já nějak. No teď jsem nějaký krasavec. Čistá krev. Že možná toto zaměním za lékárničku a tohle na batoh. A ty kalhoty mají takový trošku jiný odstín, ty vole. Já mám jinou bundu. Joha, máš něco flekatýho. Nemám ještě bundu, mám Multicam Black, nemám 300-kovou bundu. Jožo, tu nemáš náhodou? Ktorú? Operátor, něčo. Čierne, volá čo? Čierna bunda, operátor Black. Operátor shirt, Black. Ne, Multicam, ale Black. Bomba, shirt, Black. Mám.
damage. Nie. Oh. To mi ešte chýba do kompletu. To je nemilé teda. Emile, Emile, to je nemilé. Jardo? Áno. Tu na hnojivo. Aha. Chceš hrnec, či máš? Mám hrnec. Mám hrneček. Tu je ešte jedna takovina. Na kubikovke. Plynovú kartuš. No, pitlík, no. Dál. No. Našiel si na loďkách dole, jo? Našiel som na loďkách a pak nejde v nejakým hangáru. Baterku do auta kam pichnem? Hele, možná jsem to někam dával. Nevím kam. Tuto jsou baterky na nákladňáky, teraz pozerám, tak to pichnem k tomu. A hnojivo? Hnojivo dávám tady, jak jsou ty dvě police, tak v jedný z nich jsou hnojiva. Tady za mnou, co jsou. Tak, to je tohle nabitý. Ještě jeden zásobček. Ty vole, jsem s těma nábojema zahejbal, ty vole. Včera pár set, vole. Dneska mi tady zbývá, ty vole, nějakých 118 se vším, co jsem od tebe dostal. Ale mám napáskovaný všechny zásobníky. Jak do jedné, tak do druhé zbraně, takže aj bandažku môžeš zobrať, keď chceš. To skombinujú zase s nejakou tou blowtorčou. Ale bandažku, aj náboje sú tu. Kurva, vy mne zásobujete, pane Karfík, no tak ty roky si strž do... Tak tie nemusíš, ale tak tam si zober. Kúkaj tie postule. Tadatatata. Tak. A tady máme cítku stopovek. Tomu. No, rozložil jsi to krásně. Myslíš si, že to ne... Já jsem tu postel už jednou měl. Myslíš si, že to nebude vadit tady v tomto místě? Ježíš, já to chci to udat palet, já jsem to měl. Myslel jsem, že sekírkou a... Šroubovákem. No ale už se s tou krabic nestane, já se z toho stala právě že paleta. To nevím, kam dám obvazy. No, paleta se z toho stala, koukej. No, tak paletu musí vzít něčím dalším a rozebrat jí na prkná hřebiky, no. Nechci, my paletu, spalet budeme stavět, podívej, tři palety padly z každý postul. No vidíš. Ještě tu máš další obvez. Já nevím, kam jim mám dát, vole, jako. A tu máš další velkou kartu. Super. Poladě jsem tu mal dezinfekci, vej. Wow, úplná. Jože, idem ti urobiť skriňu. Vynikajúco. Ďakujem.
Ale to stolu, skrinky, boxy, postele, speciálny sada. Skrinky. A ešte tu mám dve lepiace pásky. Nie, to sú tie, tieto si nehávam, pardon. Kde má tu skříň? Nemá ešte, nemá. Už na to pracuj. Ba. Prečo sa nedajú stekovať kurva papiere? Ja viem. Minusová krv v aute? Pokud ji nikto nevyndal, tak áno. Jože, kam chceš tú skriňu? Volade ju, plesne, to jedno. Tady je docela rozpustané. 3, 6. Nebo tady za tou vlajkou, no, tady. No, sem. V ohnisku by sa zišlo na nejaké také pičoviny ako papieriky a takéto hovadiny. No tam sa postaví. Tam sa postavíš, tak tamhle taková tá bedna menší. Čo to je? Tam máš skriňu. O, ďakujem. A donesem ti 500 batov do toho, počkaj. Vyber si barvu závesu. Nepotrebujem záves. No máš tam záves. On tam bude, no. Tento je v pohode. A čul, čo? A? Parada. Urobí hneď aj miesto ďalšie? Neurobí, že? A urobí. Do toho, keď najebem... Tam pán. To kto tady postavil tohle hovno? Jaký hovno? Paletový stůl. Hm. Jestli toho tak to rozeber. Tam se nedá nic dát totiž. Třeba ti... Já už se byl taky postavím. Kříň. To ste mali krabicu? Tu sa dá paletového stolu? Jo, áno. No hezky, dalo to 3 palety, či koľko. U sebe ho mám, koukaj. No, další barvičku nemáme. Ale... Nemám ešte. Máš ho. No. Kamu to plejsnu? Asi vedle Josefa, nebo niekam tam, jako. Už
jsme začali tuhletu řadu, tak... No. Já už se vyjedeme růžovou barvu. To bude mít radost. Něco tady jeblo. Toxic. Na aha. Green Mountain. Škoda, že se ty obvazy nedají nějak grupovat, ty vole. Vždycky veme ty vole obvaz, ty vole, veme z nich kus. U mě se dají, Kubi, no se dají. Tactical Pants Black. Tactical Pants. OK. A bundu k tomu. Nenáročnej. Pozri sa v skrini, vole, však teraz som sem dával veci. Ten debil má tu pletkeritku ešte jednu. Kde si debil, ty debil? Ježiši Kriste, to je, toto je šmelinár. Čo mi tu nadávaš do bratov? No a čo teraz akože? Buď rád. Čo? Buď rád, že máš. To som taky vysypal. Ešte sa bude sťažovať, čeče. Tu máš ešte nejaké srance vonom. Batoh. A kde? Máš nejaký zásobník, aká 101-čkový. Ten chcem predať. No máš brazilskú vlajku. To bolo v nejakom o tomto. Aha, tady je Camelback Multicamp pro Elsevia, rovno ho beru. Pripnu do skřínky. To nemá on. Čo škandál toto? Čup! Je tam. No nic, panové, mějte se tu všichni skvěle. Já už běžím... ...za kulisí. Pro dnešek stačilo. Ešte aj tričko tu mám čierne. Kde?